Písničku si můžete zaspívat jen tak sami doma. Můžete se k tomu doprovodit na kytaru nebo na piano, když to budete umět. Můžete ji zahrát s kapelou a zaspívat. Dokonce i s big bandem, ale úplně nejvíc. Úplně nejvíc je, když to dáte se symfonickým orchestrem, protože větší výbavu už prostě té písničce věnovat nemůžete. A jak my říkáme, to je konečná, dál už vlak nejede. A tentokrát ten vlak dojede a bude parkovat přímo na Andrově stadionu s Moravskou filharmonií. A tak se na vás strašně těšíme ještě s Vojtou Dykem a Evou Urbanovou. 9. června.